Mohutné deště potrápily také obyvatele Karlovarského kraje. Přestože situace nebyla zdaleka tak špatná jako jinde v České republice, i tady musely hasičské jednotky zasahovat. Nejvíce řešili povodně lidé na Kraslicku, kde už tradičně byly zatopené zahrádky a sklepy rodinných domů. My evidujeme na území celého kraje zhruba 200 událostí v těch posledních, dejme tomu, 3 týdnech. Všechno to byly události menšího rozsahu, kdy ty větší řeky, jako je třeba Ohře nebo další ty větší, ty zůstaly ve svých korytech převážně, rozlévaly se ty menší toky. Tam se ten průtok zvyšoval mnohonásobně. Tradičně se muselo zasahovat v Kraslicích, kdy řeka Svatava navýšila průtok i tu hladinu. Voda přišla vlastně z Německa a jenom v těch Kraslicích jsme měli několik desítek událostí. Hasiči Karlovarského kraje zasahovali u mnoha případů, zajišťovali preventivní opatření a zapojili se také do pomoci zasaženým oblastem. Všechny ty ostatní události byly buď to čerpání nebo nějaké vynášení materiálu a podobně. Kromě těchto událostí my jsme na žádost kolegů z Ústeckého nebo Středočeského kraje, tam, kde ty povodně opravdu zahrozily, tak jsme jim tam poskytli buď speciální vybavení nebo i nějakou osobní pomoc. Měli jsme tam několik jednotek, které pomáhaly ať už s čerpáním nebo s odstraňováním následků povodní. Ohrožení na životě na Karlovarsku bylo pouze v jednom případě, kdy majitelé odmítli opustit zaplavený dům. Vše naštěstí dobře dopadlo.